Nádherný den, já vás srdečně zdravím. Vítám vás u výkladu na tři balíčky, na tři možnosti. Poslední asi 3 dny mi stále chodí téma, nevím pro koho to bude, asi tady více z vás cítí něco ve vzduchu a pojďme se tedy společně podívat, kdo vstoupí do vašeho života, kdo je vlastně na prahu vstupu do vašeho života. Balíček číslo 1, vybírejte podle symbolů, podle kamenů, balíček číslo 2 a balíček číslo 3. Ti, co by tady byli poprvé, vždy vybírejte intuitivně, pokud vás osloví třeba více z těch možností, v každé z nich může být nějaké podstatné sdělení pro vás. Všechny vás zdravím a budu se těšit u prvního výkladu. Tak krásný den ještě jednou. Já zdravím všechny ty z vás, kteří volili první balíček. Vítám vás u vašeho výkladu. Kdo vstupuje nebo kdo v brzké době vstoupí do vašeho života? Jedničky, prosím, kdo v blízké době vstoupí do jejich života? Eso mincí, 5 mečů, mák, král holí, 9 mečů. Tady to teda vyskákalo, 9 pohárů, já si doplním, tak. Vy si tady, kdo touží, dejme tomu po vztahu, vy si tady velice silně svojí lásky plnou energii někoho do toho života přitahujete. To tady vnímám velmi. I tady cítím muže, pokud by poslouchal muž, může vás tady čekat opravdu volba, rozhodnutí skutečně jakoby mezi dvěmi ženami, mezi dvěmi partnerkami. Pokud se dívá dáma, jakože většinou jsou tady ženy, vy prosím vůbec neklesejte na mysli, netrapte se kvůli někomu, kdo vám velmi ublížil, kdo vás zradil, kdo vám způsobil trápení a bolest, pocit nedostatečnosti, prohry a porážky. Budete tedy tady stát na rozcestí, na rozhodnutí, protože tady opravdu cítím, že se vám někdo může pokusit vrátit do života. To tady vnímám velmi, ale zároveň tady cítím i novou příležitost, tudíž bude dobré si vzít takový ten klid na to, abyste se nacítili. Ano, do těch příležitostí a postavili se sami za sebe, protože tady skutečně velmi cítím energii někoho, kdo vymýšlí způsob, nemusí to být pro všechny, jak se vám vrátit zpět do života. Vy budete bilancovat jedničky, možná bude tak jako potřebné, vy mi na to asi nevidíte, možná bude tak jako potřebné skutečně se postavit sami za sebe, vytyčit si hranice, ale vnímám, že většina z vás tady opravdu jsou na té vědomé cestě k té změně směrem k sobě, ne k těm lidem, kteří už vás nějak zradili, ublížili vám. A tady skutečně vy očekávejte v brzké době změnu po období, kde jste dostávali velice málo. Byli jste v tom jak ve vězení, byli jste svázaní, limitovaní, dejme tomu vnímáním sebe samých jako nedostatečných. To se tady naprosto, ale naprosto bude měnit. Mám z toho velikou radost. Nevzdávejte takové tu práci na sobě. Opravdu je to ta jediná cesta. Všechno je totiž o pocitu, to, jak vy se cítíte, o vaší vibraci. Ale pozor,
Může, ještě předtím, než vám tam stoupí to požehnání v podobě skutečně takového toho duchovního vztahu, vědomého, podpůrného, laskavého, může tam přijít ještě nějaká zkouška. Pokud tam nemáte člověka, jakože vás asi bude velmi málo, někoho, kdo vám ublížil, může tam někdo takový se ještě objevit, někdo, kdo nebude chtít žádné pevné závazky, není to takový ten člověk, který by chtěl budovat pevný vztah, může to spíše být o takových těch pocitech někoho, kdo si chce užít. To tady vnímám. Mohli byste se v rámci tohoto člověka vrátit někam zpět do těch pocitů bezmoci a zoufalství. Avšak troufám si říct, že většina z vás už toto má velmi dobře navnímané. Udělali jste na sobě neskutečný kus práce a já jsem z toho nadšená. Vyzařujete úplně jinou energii. Možná tam bylo období, kdy jste zavřeli srdce, bylo to z důvodu takové té ochrany, takového toho brnění, ale cítím, že jste tady na Prahu takového toho, že zase začínáte zářit, zase vám začíná být se sebou samotnými dobře a vnímáte svoji hodnotu. Tady došlo k nějakému ukončení. Já to vnímám jakoby spíše u vás. Opravdu, že tam došlo k ukončení, k odchodu vás nebo někoho od vás z důvodu vlivu třetích osob a ublížení. To mi tady velice silně jde. Bude se vám tady nabízet nová životní etapa, možná nový začátek s někým, kde budete prozkoušeni, zda jste skutečně v plném rozsahu pochopili tu vaši přeměnu a vaši transformaci na základě smutku a bolesti, který jste prožili v té minulosti. Takže tady pro balíček číslo 1 je varování. Skutečně je varování. Pozor na návraty někoho, kdo k vám ty kroky již v minulosti neudělal nebo je udělal jakkoliv nečestně a přineslo vám to jenom bolest a trápení. Cítím tady i poměrně značnou manipulaci, takový chlad, jak kdyby vás někdo přeskočil, jak špinavou rohošku. Jo, tady sice něco bude vypadat možná velmi nenápadně, možná velmi budete mít z toho takové jako smíšené pocity. Tady ještě jedničky, je vás tady vícero, někdo opravdu se tady ještě potřebuje definitivně uzdravit z té minulosti. Přijmout to, co tam bylo, protože to pro vás byl ten trénink, jak příště zase nenaletět někomu, kdo si s vámi jenom hraje a budovat ty zdravé, skutečně zdravé vztahy. Takže tady může ještě u někoho probíhat ta fáze léčení, to skutečně připouštím a je to velice nutné, je to nezbytné, protože těch zrad tam mohlo být více, mohly být opakované. Tak ano, jo, tady teda u té jedničky velmi silně jako cítím, že tam bude něco nebo někdo, kdo se vás jakoby pokusí ještě stáhnout dolů, tak jako vás vyviklat, zmanipulovat,
z té vaší cesty, z toho nově nabytého poznání, které jste uchopili, nebo postupně k tomu docházíte, vytvořit vám tam překážky. Budete činit opravdu volbu, zda se necháte ovlivnit někým něčím, co už dobře nedopadlo, anebo budete naslouchat své intuici. Zůstanete v sebeúctě, v sebelásce. Tady je opravdu překonání nějaké zásadní, dejme tomu, životní propasti a velké lekce a velké učení se. Ale vy za to budete jednou velice vděční. Takže pokud jste třeba již delší dobu sami, nikdo vám tam zatím nepřišel, je to z tohoto důvodu. Skutečně na sobě nesete velikou zátěž, brali jste na sebe zátěž druhých lidí, téměř nějak se vám to nevracelo nebo velice málo. A přestože třeba někdo namítne, ale já už jsem třeba i roky sám, roky sama, tak vzhledem k těmto energiím já cítím, že to ve vás není uzavřené. Možná si říkáte, ale to už je dlouho, ale tam skutečně je potřeba vstoupit do toho tvůrce, nebýt v té oběti, že mi někdo ublížil, někdo, pro koho jsem dělala maximum, protože tímhletím způsobem se nikam opravdu nedobereme. Prosím, na blázna. No, krásný. Po té nerovnováze, nevyrovnanému dávání a přijímání, tady přichází veliká radost. Chce se mi říct opravdu oslava. Může to u někoho z vás ještě trvat, já určitě netvrdím v těchto kolektivních energiích, že to bude hned. Ale jde mi tady opravdu taková energie, klidně třeba do toho příštího léta, počátek nového roku, ale zase záleží, jak za prvé uchopíte tu zkoušku, kterou tady cítím, v podobě člověka, který vám velmi brzo začne vysílat jasné signály, že něco není v pořádku. To je jeden ukazatel, velice důležitý. A potom také to, jak velmi budete schopni pustit tu minulost. To je velice důležité. Takže nechtějí nám tady asi úplně ukázat, ač tady naciťuju tu energii toho člověka, nebo jo, dejme tomu to, co se má stát, s kým se potkáte, když toto překonáte. Prosím na slunce. Tak, to je nádherná energie. Karta soudu vždycky hovoří o znovuzrození. Nechci říct, že se stáváte někým jiným, možná jste se někým jiným již stali, ale je to rozhodně karta osvobození se od těch bloků, mantinelů, takových těch opravdu limitujících přesvědčení, která tam velmi často máme. To by zase bylo na dlouho, věnuju se tomu v jiných videích, ale tady je potřeba i tak, jako vnímám z té karty teď, pustit ten tlak, to očekávání, prostě jenom ta víra, to plynutí, ono to ke mně přijde. Jo, takže tady je to hodně jako o vás samotných a samozřejmě my tím naším vyzařováním a nastavením si přitahujeme podobné lidi. Takže když tady budu ve víře, v sebeúctě a v radosti, tak pokud si přitáhnu někoho nečestného, manipulativního, tak to velice rychle odhalím, ale postupem času se vám to přestane stávat. Tady opouštíte
vše nenaplňující, vše, co vám působilo, strádání, emocionální vyhoření, osvobozujete se, na konci balíčku je spravedlnost, císař, wow, tak to je nádherná energie. Tak, opravdu tady ten císař za tou spravedlností, to se může klidně týkat i nějakého člověka, který tam byl zadaný, tak jako mlžil, chtěl si užívat. Může se to týkat i vašeho oficiálního partnera či partnerky, někoho, kdo vám ublížil, je to možné. Ale tady teda balíčku číslo 1, to, co na vás čeká, když se tady spravedlivě vůči sobě zvládnete vypořádat s tím, co tady se ukazuje, že máte prožito, může velmi rychle přijít to setkání, které bude vítězstvím pro vás i pro ten váš protějšek. Je to tady ve splněném přání. Takže toto je takový, dejme tomu i návod, nebo ukazuje se mi tady taková ta posloupnost, proč se to třeba ještě nestalo, ty důvody, proč se to ještě nestalo. Ono to totiž skutečně jakoby bývá tak, že pokud se nacházíte v nějakém klidně i nevyhovujícím vztahu, prostředí, něčím nebo v něčem, co vám ubližuje, je téměř nepravděpodobné, že se to změní. Ono je potřeba skutečně od toho odejít, aby mohlo přijít něco lepšího, udělat tomu něčemu, někomu lepšímu místo. Já tady už cítím tu propojenou energii pro mnohé z vás a je to tady krásné, jenom je jako ještě tady potřeba s něčím opravdu v té rovnováze se vypořádat. Možná to teprve přijde, ta zkouška jedničky, ale je to tady asi zřejmě nutné. Krásný. Já si zkusím teda u vás vzít ještě jiný balíček a dáme si jenom pár karet. Kdo, prosím, vstoupí do života jedničkám, těm, co volili balíček číslo 1. Jo, zase tady je karta minulosti. Nějak chraptím. Jo. Jedničky. Skutečně tady je velmi silné teda varování. Pozor opravdu na návrat někoho. Možná někteří, když to budete poslouchat, již tu zkušenost budete mít prožitou nebo ji budete prožívat. Možná i vy se tam podvědomně stále držíte někoho, kdo vám velmi ublížil a jako očekáváte ten návrat. Jo? Někteří může být stále jako ty myšlenky vás tam k tomu člověku vedou. Tady u některých, nebude to pro všechny, bude potřeba ještě překonat sebe samotné a někoho, něčeho se pustit, odpoutat se. Vám ale, co tady vnímám, velmi rychle. Mě to tady pořád stahuje do minulosti, do té bolesti, do toho bolavého srdíčka, do těch traumat, od kterých je potřeba se osvobodit, nechat je za sebou. Otevřít se těm novým příležitostem, neztrácet tu víru v lásku.
Zas, jo, to jsou pořád jedny a ty samé energie, takže ono to třeba bude pro jednu, pro jednoho z vás, ale je to tady velice silné. A zase to bilancování. Máte tam někteří z vás asi zřejmě zkušenost s někým, kdo má mnoho svých bloků, je někde uvízlý a možná hledá takové jakoby vnější uspokojení svých nenaplněných potřeb. Skutečně tady jedničky pro mnohé z vás budete činit to důležité rozhodnutí, tu volbu. Pokud toužíte po harmonickém, naplněném vztahu, tak opravdu cítím, že s tímto člověkem z minulosti, s kým jste zažili nějaké pocity zoufalství, ten člověk tam mohl být někde uvízlý, mohl vás manipulovat. Takové tady vnímám i třeba opakované zkušenosti s nějakými psychopaty u vás. A mohly tam být i závislosti třeba u toho člověka. To nemusí být jenom, no, nechci to tady úplně rozebírat na video. Takže balíčku číslo 1. A zase ten císař je tady na konci balíčku. A zase tady mám dva muže. Dobře volte, nebo jo, dvě ženy, podle toho, kdo poslouchá. Dobře jedničky volte. Volte v té rovnováze, v té, dejme tomu, přívětivosti k sobě, když to tak mám říct. Abyste se tady zase neocitli v nějakém bludném kruhu. Jo, ty karty mě opravdu tady k tomu velice silně vybízí. Můžete tam mít někoho velmi manipulativního, kdo to s vámi velice umí, ví jak na vás, říká vám to, co chcete slyšet, ale v té realitě ty kroky prostě nejsou, nejsou tam ty činy. A možná tady je ještě někdo takový, kdo si tam dává ty naděje, jo? Že se to zvrátí, že se to změní. Tudíž tady vás čeká velice důležité rozhodnutí. Jestli to, co si přejete pro sebe, myslíte skutečně vážně. Pokud nepůjdete tím směrem zpět, ale půjdete tím směrem dál, tak vás tady čeká dvojka pohárů. Skutečně naplněný, harmonický vztah. Balíčku číslo 1. Možná mi ty karty tady mapují velmi náročnou cestu někoho z vás. To je taky možné. Prosím na dva poháry. Možná jste toho člověka, který vám tady ubližoval, vnímali jako spřízněnou duši, ale ono to spíš byl takový ten člověk, který vám měl pomoci se dostat do své síly, aby vy jste pevně uchopili svůj život a stali se skutečně tím mágem vlastního života. Tady je důležité rozhodnutí, důležité uvědomění a nějaký i velmi podstatný váš aha moment. Spravedlnost mám na konci balíčku. Možná zvědomit si, zda toto, ty bolavé, těžké, tvrdé, chladné energie, manipulativní, které tady vnímám, nedostatek lásky, pozornosti, taková ta citová vyprahlost, jestli to je skutečně tím, co považujete za lásku, protože ta láska tady je. Je tady pro vás. Pro každého tady je, jo, tady vám jde stabilní nabídka. Pentakly jsou jakoby pomalejší energie, ale bude to zdravé, bude to stabilní. Ano, ale chce to být v té své síle a možná ještě překonat
buď sebe samotné, odpoutat se, protože pokud vás to od toho člověka stále nepouští, není to proto ve většině případů, že by to byla spřízněná duše, ale je to proto, aby vy jste na sobě pracovali, aby jste nezasunuli tu bolest, to trápení někam hluboko do sebe, ale skutečně to naplno prožili i s tím, i s tou sebelítostí, lítostí, vztekem, projevili ty emoce a pročistili to v sobě. Ten člověk vás jako ohrožoval, bral vám životní sílu, proto možná vám to nedovoluje odpoutat některým z vás od něho pozornost. Ale je to proto, abyste se naučili tyto situace rozpoznávat. Takže ta stabilní nabídka tady je a zase 8 pohárů, já mám ty karty nějaké přetočené, zase 8 pohárů na konci balíčku. Nevracet se do toho, kde už prostě je to vyhořelé, je to mrtvé. Neohlížet se zatím, uzavřít to. Pomalu, postupně, potom uzdravení, se otevírat tomu novému. Ne, nejste oběť jedničky, nikoho, ničeho. Není potřeba, abyste tady sbírali nějaké drobky. A ta láska, ten naplněný harmonický vztah tady na vás čeká. Ale záleží, jak dlouho se budete cyklit v něčem takovém, co teda tady si troufám říct, že nemůže naplňovat nikoho z vás. Nemůže přijít změna, pokud opakujeme stále, nechci použít to slovo chyba, ale pokud děláme věci stále stejně, ta změna nikdy nepřijde. Takže to je třeba pro ty z vás, kteří se ještě v něčem takovém utápí, tak ano, je pravděpodobné, že ten člověk z minulosti se vám tady vrátí do života. Ale buďte velice opatrní a pro ty z vás, kteří už toto v sobě uzavřené máte, ta láska tady je ve stabilní nabídce. Jenom tak jako neklesejte do těch obav a pochybností a skutečně tomu věřte, protože ono to nemusí ani u mnohých z vás dlouho trvat, ale vidíte sami, co se mi tady ukázalo za karty. Já to neovlivním a nebudu to zpochybňovat, zřejmě to někdo má slyšet. Takže možnosti krásné tady pro vás jsou balíčku číslo 1, ale vždycky je to záležitost té vaší volby, toho vašeho rozhodnutí. Takže já vám přeju, ať se rozhodnete správně, spravedlivě pro sebe a ať vám je s tím dobře. Mějte se hezky. Nádherný den, já už srdečně zdravím a vítám všechny ty z vás, kteří si vybrali tento tarot, mašličku, nevím, zda jste volili podle kamínku, podle symbolu, každopádně jste volili balíček číslo 2, já vás zdravím, vítám u dnešního výkladu a pojďme se společně podívat. Ti, co volili druhý balíček, kdo jim v dohledné době vstoupí do života, dvojky. Tak, tady se něco velmi bolavého, náročného uzavřelo ve vašem životě, dvoječky. Tady se mi přimíchala karta z jiného tarotu. Naštěstí teda nebyl to ten, který jsem používala u balíčku číslo 1. Já tu kartu tady nechám. Eso poháru. Někdy, jak ty karty uklízím, tak jsem asi nedala úplně pozor. Vy jste tady dostali dvojky řádně zabrat. Řádně jsou tady velmi, vnímám, bolavé, tvrdé zkušenosti a bylo to proto,
že jste měli druhé před sebou, měli jste radši druhé lidi než sebe. Nebyli jste si možná dostatečně vědomí své hodnoty. Balíčku číslo 2. Ale ono to tak bývá. Ty karty teda tady dneska mě zlobí. Asi by toho chtěli hodně říct. Možná i já cítím takovou zvláštní tenzi tady z té energie, protože tady vnímám u mnohých z vás opravdu léčení toho srdce, které mnohokrát asi plakalo, jo, které bylo mnohokrát bolavé. Protože ty prohry jsou tady opakované. Co zase tohleto tady je za energii? Dvoječky, pro některé z vás tady může být velmi jako podstatný vzkaz i v tom balíčku číslo 1, který jsem se dívala, že má půl hodiny, ale prostě tak to je. Prosím na eso poháru, protože tady vnímám hodně podobnou energii. Vám se tady může vracet člověk, který dal přednost někomu jinému. Možná ani nekomunikujete, jo, už delší dobu. Tak to je krásný, to mám radost. Ač teda, tady mám tu desítku mečů, takže něco takového jste tam mnozí z vás asi uzavřeli. Ukončili, možná velmi tvrdě, bolavě, možná to bylo spojení, které se opakovaně navazovalo bez většího úspěchu, dejme tomu. Až to došlo opravdu k tomu dovršení a mně se tady ukazuje, že to byl člověk, který vám to srdíčko probodl vícekrát, anebo těch lidí tam bylo takových víc. Vpády do vašeho života, hrubost, chlad, arogance, takové určité nečestné jednání, dejme tomu, když to hodně tak jako zaobalím. Tady je nová láska, která vás vede k naplnění balíčku číslo 2. Uzdravení emocí a harmonický láskyplný vztah. Ďábel mi tady vyskočil. Tak. Na ďábla prosím, proč tady máme kartu ďábla? Vy jste tam totiž velmi jako hřejivé bytosti, velmi silný zdroj energie a může tam někomu chybět vaše energie. To tady vnímám, nemusí to být pro všechny z vás, protože někdo teď se třeba diví, o čem to mluvím. Pak tady vnímám skutečně druhou skupinu, která na základě manipulací, toxických vazeb, vztahů, takovou tou spoluzávislostí nebo závislostí na někom, velkou takovou příchylností k někomu, prozřela a už si tady jako dovoluje tu jasnost, tu upřímnost, tu hřejivost něčeho nového. Tady si možná něco se tam vyjasní, něco se možná dozvíte, ale tady je krásné setkání. Rýsuje se tady, no tak tady ta dvojka je moc krásná.
Tady skutečně je setkání, nový počátek, nová láska, někdo, kdo možná bude uzdravovat vaše emoce, vy jeho, ale ne v takovém tom závislostním poutu, ale skutečně v té lásce. Tady mě to vede do toho opravdového, harmonického naplnění a štěstí u balíčku číslo 2. Je tady stabilita. Otevře se vám tam nový počátek s někým, na koho jste třeba velmi dlouho čekali. Tady ty energie jsou krásné. Prosím na blázna. Nová životní etapa. Dvoječky, tady je pro vás, tady mi toho vyskočilo víc, trojka pentaklů. Tak a jsme na zemi. To bude úplně jiná zkušenost, než máte z té minulosti. Může se tady stát, že někdo z té minulosti dojde k prozření, jaký poklad ve vás měl. To mi tady taky teďka naběhlo, ale buďte k sobě upřímní, buďte k sobě spravedliví. Tam byla, to hodně teda bolí, tam byla neskutečná tíha, zátěž, jak kdyby se na vás i někdo vykašlal ve chvíli, kdy jste byli ve veliké zátěži, ve velikém trápení, mohla tam být i nemoc, psychická, fyzická, a ten člověk vás tady mohl nechat na holičkách. Opakovaně se vám to mohlo dít. Volte opravdu spravedlivě k sobě, ať si tady jdete pro tu devítku pohárů, pro ten pocit naplnění a štěstí. Ale je tady i taková informace, že vy už tam jste a dostali jste se tam právě skrze tuhletu zkušenost. Tady jako to je krásný, 9 pohárů, karta vozu a karta síly. Takže sice to možná byl dlouhodobý proces, ale tady vnímám hodně z vás už těch, kteří si nic jiného už do života nepřipouští. Žádné manipulace, žádné... jak to říct slušně... Jo, tady jako když stále mě ten zrak přitahuje k tomu ďáblovi, a tady je to ale o nenaplnění, o frustraci, o takovém vyhoření. Možná to tak dlouho trvalo všechno, než se tam někdo rozhýbal nebo se nerozhýbal vůbec, že jste to prostě už vzdali. Ale někdo takový tam asi byl a něco se tam u něho nebo u ní může dít. Prosím na 3 pentakly. Král mečů. To mohl být někdo, kdo jako chtěl tvořit i ve třech, jo, takové to zase opět povrchní, chladné, sobecké. Proč tady máme krále mečů? Možná pro některé z vás bude opravdu i dobré pustit si ten první balíček, protože to je tady hodně podobné. To je někdo, kdo vám neustále lhal, vytvářel iluze, nepravdivé sliby, nebo sliby, které následně nenaplnil. Milenecká energie, člověk, který si držel zadní vrátka, nevěděl, co chtěl. Tady nelítá nějaká muška a vyselec, jo.
takže opravdu ty kroky tam učiněny nebyly. Možná ještě se ten někdo pokoušel tu vinu hodit na vás, role oběti, uvíznutí v něčem. Vy jste ale se měli něco podstatného naučit pro váš další život, že není třeba v něčem takovém setrvávat. Tady je ta radost, tady je to radostné setkání, ale jak jsem říkala u toho prvního balíčku, je každý z vás v takové té jiné fázi a proto se mi tady ukazují asi i takové energie těch svodů zase do toho, do té energie ďábla. To je ale něco, co vy už nechcete. Tady takovou tu energii bumbác, teď jsem tady, za týden tady nejsem, za 14 dní tady zase jsem, za měsíc tady zase nejsem. Občas ti tak jako s prominutím smrknu nějaký drobeček, myslím si, kdo ví, co ti nedávám. To jako já tady cítím, že vy už to nechcete. Většina z vás, že už toto nechce. To není opravdu jediný člověk na světě, ač jste tam mohli cítit veliké pouto, i třeba přitažlivost, nezapomínejte na tu zátěž dvojky. Nevím, proč to tady říkám, ale asi to někdo má slyšet. No. To bylo zoufalství, to bylo přežívání. No a ještě devítka mečů nám to tady završila, aby toho nebylo málo. Dva poháry na konci balíčku, eso pentaklu, osmička mečů. Někteří z vás jsou sami, nebo ještě visí v něčem takovém, nenaplněném, bolavém, utrápeném, prolhaném celém, se mi chce říct, a velice touží po štěstí, po harmonii. Ale ono to nemůže přijít, dokud vy tam nevytvoříte to místo, třeba i sami v sobě, jo? Protože ta osmička mečů je prostě limitace. Nevzdávejte to, balíčku číslo 2. Toto byla cesta sebepoznání, celé toto. A bylo to velice potřebné. Ještě se zeptám na slunce. Všechno uvidíte jasněji, zřetelněji, navrátí se vám klid do života, takové to plynutí. A kdo už něco takového opustil, tak to je to jediné správné, co jste pro sebe mohli udělat. Dočkáte se toho opravdového. Tady stejně jste pořád na něco čekali a nedočkali se, mám ten pocit. Císařovna. Tak tady je nádherná ženská přijímající trpělivá energie, která ví, že si raději na to skutečné opravdové počká, než zase přijmout do života někoho takového. Je tady vyrovnání se, nebudu říkat se ztrátami, protože na té věži to téměř nikdy nejsou ztráty. Je tady rovnováha, je tady plynutí, je tady léčivá, uzdravující energie. Tady možná je i rozvod nebo i jako odchod někoho nenávratný. Takové to definitivní rozdělení vás a toho druhého člověka osudem. Osudovým řízením. Tak tohle je neuvěřitelný, viděli jste to sami. Dvojky. Tady mi vypadl král a královna pentaklů zároveň spolu. Vy
se tady s někým hledáte, až se najdete. Tady se mi utvořil nádherný stabilní pár, chce se mi říct opravdu manželský nebo minimálně oficiální. A na konci balíčku je spravedlnost, takže to je tady nádherné završení druhého výkladu. Člověk, který bude zralý, který bude stabilní, který bude vědět, co chce. Samozřejmě jsou tady ty pentaklové energie, jo, což vlastně je bík pana Kozoroh, ale vůbec, prosím, to nemusí být. Tady jde především o energii. Tady to se mi snad ještě nikdy nestalo, nepamatuju se, že by mi takhle zároveň z balíčku vypadl takhle vyvážený, nádherný, jakoby pár, který jo, je takový rovnocenný, se mi chce říct, jako wow, teda u té dvojky. Neskutečný, jako úplně mě brní celé tělo. Netřeba k tomu nic dodávat. Balíčku číslo 2 nádhera. Tady k vám se skutečně blíží to, co bude to vaše skutečné, opravdové, naplněné štěstí. Buďte v klidu, buďte v té víře. Můžeme si zažbrblát a tak dále, trošičku si poplakat, zanadávat si, ale tohle, to teda dvojky, bude stát za to. Zdravím z celého srdce, ať se vám tady dějou ty změny co nejdřív a budete velice překvapení a velmi šťastní. Mějte se krásně. Krásný den, já už vítám všechny ty z vás, kteří si vybrali balíček číslo 3. Jsem v přenádherné euforii z balíčku číslo 2, tak doufám, že i u vás budeme mít takto krásné završení a my se dnes ptáme, kdo přichází do vašeho života. Prosím trojky, kdo brzy vstoupí do jejich života? Trojky. Páže mečů. Vy se tady dostáváte zřejmě z nějakého zranění. Fíha. No, já si je vezmu, ty karty. Tady se mi to krásně. Tady může být vícero z vás v takové té samotě. Možná už tam máte obavy, které vás tak jako tahají dolů. Zdá tady opravdu něco to, po čem já toužím, protože málo kdo chce být sám, to je jasné. Tak, to je krásný. Jestli to, po čem já toužím, ke mně ještě přijde a troječky přijde. Tak. Tam je ve vašem podvědomí nebo někde blízko vás člověk, který vás tak jakoby dostal do velikých pochybností, do závislosti, do něčeho velmi nezdravého, toxického a na dlouhou dobu vás mohl zastavit. Trojky, mohlo se jednat jo, i o utajený vztah, o člověka, který vám něco sliboval, namlouval, byla tam asi veliká přitažlivost, charisma, tady toto všechno. Ale ta samota vaše, pokud jste zde sami, tak je velice potřebná pro získání té skutečné síly a toho vedení, abyste si přitáhli tu radost, to slunce, tu jasnost člověka milujícího a upřímného. Vytrvejte, no tady vám jo, někdo velice taky jako ublížil, zranil vás, No, nerovnováha, zátěž obrovská.
A vy jste milovali, vy jste skutečně milovali. Mohli hrát roli i děti, ale to tady nechci rozebírat, prosím, na sílu. 5 mincí. To mohlo být tady troječky dlouhodobější, ale tady jako já to vnímám, že vám se tam ta síla vrací krok po kroku. Je tam takové to zdravé se trošku možná naštvání, jo, což je velice potřebné. Tak tady, dobře. Nakonec ta královna poháru mi tady stejně vyskočila. To mohl být někdo, koho jste vnímali, je teda tady jako další energie, takže těch zkušeností tam může být víc. A jak kdyby stále tady s tím rytířem pentaklů k vám přicházely jenom takové krátkodobé nemastné, neslané příležitosti a už jste z toho takový znavení, uvízlí v takové té, jak to říct, frustraci, jo? Jako já na sobě pracuju, no, já na sobě pracuju a stále nic jako ke mně nebo nic, nikdo ke mně nepřichází. Věřte, neulpívejte, zaměřte se na sebe, říkají karty. Dopřejte sobě radost ze života, hojnost. Možná se máte naučit být sami v té spokojenosti. Tak, tady máme eso pohárů, takže krásný. Může přijít někdo mladší. Pro někoho z vás to může být takové trošku překvapivé. Jak kdyby s tím člověkem, který vám tam přijde, může to být takový postupný proces, jo? Po malých krůčcích se budete k sobě přibližovat, dostávat, otevírat si ta srdíčka. Je teda možné, jo, že vy máte jako děti. Jo, jak kdyby tady jsou dětské energie. Tudíž tam může ještě dojít k založení rodiny, nebo vy třeba máte děti, chcete pro ně tu úplnou rodinu, anebo tedy vám tam může i přijít člověk s dítětem nebo s dětmi, to je taky dost dobře možné. Ale je tady láska a uzdravení emocí, takže paráda. To je neuvěřitelný. Já teda nevím, co se mi to dneska děje. Trojky, když se překliknete na konec druhého balíčku, tak tam se mi stalo téměř to samé. Jako vidíte, že míchám na kameru. Já prostě absolutně. No, ne, no, ono nic není nemožné a tady se mi tedy to, co jsem říkala u dvojek, že se mi snad ještě nikdy nestalo a velmi mě to potěšilo, stalo u vás znovu, téměř jakoby podobně, to je prostě fakt jako neuvěřitelný. Vy tady budete mít nádherný, pevný, stabilní vztah. Opravdu tady může být i velmi dobré materiální, takové hmotné zabezpečení, blahobyt, stabilita. S někým tam utvoříte rodinu. Jo, tady mám velmi jako stabilní oficiální pár v takové hojnosti. No,
Já k tomu nemám zrovna tak jako v té dvojce jsem příliš tuto energii už nepitvala, protože není proč, tak nebudu asi ani u vás, ale návrat síly, balíčku číslo 3, převzetí zodpovědnosti za vlastní život, naprosté odevzdání tíhy a zátěže, kterou vám působili druzí lidé a vy jste v tom setrvávali. Ano, prošli jste si velkou bolestí, velkou zátěží, ale ta odměna tady je. Jo, tady prostě vám bude přicházet do života velmi člověk, který bude chtít to samé, co vy, a k tomu netřeba co dodávat. Takže asi takhle pro vás. Zkusíme ještě položit kartám otázku, kdy. Tady něco, je to dost zase tady podobné té dvojce, balíček číslo 3. Víte, tady něco ve vašem životě se pravděpodobně muselo velmi tvrdě a bolavě ukončit. Možná jste museli od někoho odejít, nebo někdo vás musel opustit, a nebo ten někdo, ten váš protějšek, který se k vám blíží, se tady prochází nějakým ukončením, velmi bolavým a náročným. Takže je tam pro vás člověk, který vás bude mít velice rád, ale něco ve svém životě uzavírá, ukončuje. Takže tak, a král pohárů na konci balíčku. Jo, tady opravdu tomu člověku se něco zhroutilo, něco, na čem mu velmi záleželo, a troufám si říct, že budete mít hodně podobné prožitky. Takže je to tady v běhu, jo, trojky, to jako není nic, co by trvalo 5 let nebo 3 roky, jo, je to opravdu tady taková jakoby energie. Já to nechci úplně v těch hromadných energiích říkat a vůbec to nerada říkám i u osobních výkladů, protože ten čas je jakoby relativní, to je pojem jenom prostě nás tady v té 3D realitě. A zase to bude pro každého z vás jiné, respektive záleží, v jaké se nacházíte fázi. Nicméně to tady jakoby klidně může být ještě do konce roku, pro někoho z vás počátek následujícího roku. I mi tady jde dost taková půlroční energie, jo, ale ty hole jsou zase rychle, takže vůbec se nebojte, neztrácejte svoji sílu, prožijte si ty emoce té bolesti, vyzuřte se, pustte to, ale tady někdo pro vás je nachystaný, někdo k vám patří, někdo k vám náleží, ale zrovna tak jako vy jste tam potřebovali odhodit nějaké mantinely a zátěž, tak se to děje u toho vašeho protějšku. Těšte se, troječky, mějte se nádherně a já se budu těšit příště.